taky Ivan, takže rozkop, ještě jednou kluci, pojďte. Stačí ne? Tak ty pojď, zatím 2 a 2, když budeš mít 3, tak si vyhrál. Výborná, takže si zrovna 2, 3, 4, 5, výborně! Přišel poslední, ale vyhrál a jmenuje se Lukáš Pískač. Tak přátelé, pojďte, pojďte, Hej, já jsem to vyhrál. Tak, hezky před to vyšlo. Zo, tak si tam tomu dáš. Tak, tak vydešte. A teď, no, ještě se budeme fotit. Tak, potom byl Chandler, jo, ty jsi šel poslední. A tady prostřední. Kdo tam má prostřední, ty jsi trefil. Tak, a děláme si fotku. Tak, Jirko, vidíš nás? Tak prosím, kousíček. Máme kameraman, jenom my nemůžeme vyfotit. Dopředu se díváme, kluci, holky. Dobrý, blahopřejeme. Hezky to bylo. Čau. Dobrý. Zrolujem to. Já teď musím jít tam. Přemysl Večerský, oba dva Tepličáci, Petr Rada, Honza Rasou, zemí a lehké zranění Romana Šebrleho. U postraní čáry se rozcvičuje Roman z Kamene. Vám se to možná nezdá, ale Roman tomu říká rozkouřeníčku a možná, že se jedná o rozcvičení před zápasem. Střídání, na hřiště přichází Honza Fiala a odchází František Jakubec, tedy ligové střídání. Domácí ve velkém tlaku. Já jsem si říkal, co to teď říká Helena Vondráčko, a říkala, když už to je krása, já jsem si myslel, že se dívá na hřiště a říkala, tady je letní bělásy. Honza Rosa, když jsem to říkal, v klubu Amfora od roku 1976, je úžasná bilance dnes na místě levého obránce, hráč, který pohled v historii společně s Radnou Kotasem, dnes už trenérem a Ivem Niederlem patří těm několika hráčům, kteří v
pamatují na prosté začátky v roce 1974-75. Bičovský Berger. Běží nám 50. minuta této velké fotbalové exibice. Honza Berger hledal Romana Šeberleho. Kamil Stěpka, přátelé, se probral, je na místě a výborně zasáhl. Skvělá kombinace na pětníku. Na hřišti opět, přátelé, jsem tomu velice rád. Nestor týmu Ivo Niedrle v prosinci oslaví 84. narozeniny. Tady proběhla dnešní charitativní sbírka, už jsem tady říkal o té částce za ta léta od roku 1996. A ještě jednou bych chtěl poděkovat za dnešní příspěvky. Samozřejmě začátkem října bude zveřejněna letošní částka, kterou věnujeme Hamzovi odborné léčebně v Lužiko-Šumperku a přidání šiku proběhne v rámci velkého koncertu v pražském divadle Hybernia 15. prosince. Výborná střela, autorem Roman Šeberle, hráč, který pro dnešní den převzal sedmičku po legendárním křídelníkovi pražské Slávy a amfory Františku Veselém, který nás bohužel opustil v roce 2009. A jeho odchod nás velmi, ale opravdu velmi zaskočil a zabolel. Domácí útoku. Čukes, Berger, Střihavka. Vazuje Honza Berger, hledá Honzu Fialu, který míč dostane od Přemka Bičovského a Honza Berger, jako už po kolikáté v životě, zakládá další šanci. Rada, Rosák, dobrá rada na zlato. Rada, Rosák. Po přihrávce následovala omluva Honze Rosáka, když byl příliš vysoký i pro muže, který zdolal v atletice skoro všechno. Drží zápasu, jsem dostal právě zprávu, že po skončení zápasu za jakéhokoliv skóre proběhne 2x5 penalt jako penaltové přidané drama dnešního fotbalového utkání roku, ke kterému proti sobě nastoupili fotbaloví amatéři Kmetiněves 1991 a Amfora Klub Praha. Rada, Berger, krásná narážečka na domácí. Kamil Střihavka. Ten jako typický Ježíš se těší na naši cestu do Vatikánu. Ani se mu nediví. Roman z Kamene, přátelé. Muž, který v současnosti dokončuje svoji básnickou sbírku, která se jmenuje Jak jsem zabloudil v jahodách. I druhý díl, trošku depresivní, jak jsem si nevšiml, že jsou dole závory.
ta třetí část této trilogie bude mít už konečně optimistický název Pod stolem se vtyčenou hlavou. To všechno Roman z kamene. Sámo to! Záda, přidám, záda! Tady mají jenom prvnáct. Výborně. On zarosák, kterého zkosil Dudukový Adam Kodoknopíček s číslem 66. Takže na 56. minuta utkání. Šance pro domácí, kteří budou rozhrávat v té 56. minutě další rohový kop. Ivony Gila na levém křídle. Přátelé, Ivony Gila nyní na levém křídle opouští hřiště nejkratší možnou cestou. A já si myslím, že by diváci měli výkon tohoto Nestora a legendy ocenit. Ivony Gila! Velmi aktivní. Teď Pavel Pohlíček. Fotbalová spolupráce s Michalem Jiráněm. A opět neúnavný Roman Šebrle. A krásný centr, jehož autorem byl Vladimír Hron. Trenéři obou celků už chystají pětici hráčů na penaltový rozstřel. Výborně Honza Rosák proti hráči odvodně Radce mladšímu. Trošku sobecká střela. Hráči určitě měl tři možnosti na dobrou příhru, ale zvolil. Celou, která skončila vedle branky. Teď špatně rozehrál Pavel Steiner a za to bude potrestán pravděpodobně. Domácí s velkou chutí vyrovnat. A teď předvedl Pavel Steiner jeden ze svých luxusních zákroků. Měl se co dělat. Který hrál v Bundeslize a dalších soutěží, je brankářem velmi zkušený. Na hlavičku přichází také Vladimír Hron, doufám, že ví, že už druhé branky. Výborný pas! Roman, to snad ne. Ponechaná výhoda, ale trošku likvidační faul. Jsem rád, že dopadl dobře. A rozhodčí domácího výběru obdržel žlutou kartu. Zatímco my jsme viděli třetí branku, kterou střelil Mirek Čamaje. 59. minuta zápasu. 1-3. Lavička už je trošku opuštěná. Jsem rád, že Roman Šebrle přežil tehle ten zákrok. Snad v pořádku, z našeho pohledu, alespoň snad.